Ahoj, moje jméno je Hugin23 a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude minihra Get Down tady s Valcem. Ahoj Valec. Cheers. A uvidíme se v aréně. Jsme v první aréně, mapy už jsou hlašovaný. Jinak já jsem to hrál asi jenom dvakrát, takže nevím jak mi to půjde. Já taky. Ale jinak vidím, že to tady je skoro všechno stejný. Jakoby i na jiných serverech. Takže tak. Ok, hele, já ještě nemám ani jeden coin. Ne, já už jo. Já jsem teď já jsem chcípl. Já jsem teď šlápnul na nějaký grás a dalo mi to 4 coiny z nějakého důvodu. Já vůbec nevím, kudy mám jít právě. Jak to tady nehraju, tak právě se v tom moc nevyznám. Já to taky nehraju, takže já jdu tam, kde jsou koně. Do mě jde furt jeden a stejný týpek. Jestli mě náhodou nezná. Já nevím, kudy mám, jak já jdu sem. Kolik máš koinů? Počkej. 543. Kde jsi to vzal? A já mám kolik, kde jsem já? Já mám 200 jenom. Tudy. Tu už mě dokončil? Ne. Jo, tu už mě dokončil, ne? To nízko? Nebo to ještě jenom nedokončil, já si myslím, že už někdo to dokončil. Ještě ne? Nikdo nedokončil. Aha, ne. Okay. O, mě schodí týpek tady. Do mě jdou prostě všichni, já nevím, jako jestli mě znají. Mě tady prostě všichni útočej, hnedka. Vemu tady lucky block. Teleport, easy. Tak jdu taky do nich teda. Jestli to dostávám coiny, když někoho zabiju, tak proto. Ale nevím, co to je. Ale na 3 sekundy. Můžu dokončit? Na, ty už jsi dole. Vím. WTF, jak jsi to udělal? Mně to kam vůbec nejde, potřebuji lepší mapu. 896 coinů. Ty vole. Tak teď bude doufám lepší mapa už. A půjde mi to. Jo, to je dobrá. Jo, to vypadá o dost líp. Jinak my hrajeme nějaký takový, že tady dá týmovat nebo nedá? Ne, tady se nedají. Ale mně se zdá, že jsou týmový a solo. Mně se taky zdá, ale nemohl jsem nikdy najít kde. Ok. Však uvidíme. No, já jdu teda, no nevím, jestli to přežiju, jo, přežil jsem. Půjdu sem. A rybka mám jenom jedno hápko, kurňa. Určitě nevím, kam mám jít. A ryb jsem si ubral. Já musím čekat, až mi to healne jako. Já nikam nemůžu jít, mám dvě hápka. Sakra. Zdá tak, že bych šel sem. Sem. Hop. Kámo, jsem to skoro dokončil. Vidíš, kolikátej jsem byl. Na druhý. Kolik máš coinu? 600. Na 897. A jak to jde? Co dělá ten slime? Blok. Normálně tě zpomalí jak to. Ok, na ně skákat nebudu. Radši.
hop, hop. Kam teď to docela dávám? To mi nešla jenom ta první mapa. A teď mi to docela dá. Jenže chtělo by to nějaký kit, kdybych měl. Ne, rip. Já se zabil. Rip. Yes, 40 coinů zpátky. Kam tam je diamond block, ten bych si docela chtěl vzít. Hele, pojď diamond block. Oh, dobře. Jo, z něj doschodil, kámo. Kurňa. Kámo, dobrý ten slime, jsi mě zastavil. Že mi to nic neubralo. 1000 na světě. Možná jaký 1000. Já nevím, já na coiny nekoukám. A když jo, tak se tam stejně nenajdu v tabu hnedka. No, já jsem teďka hodně v pasti. Já musím počkat, až budu mít plno hápek, jako teďka. No, to je cca nějakých 7 bloků. To potřebuji mega hodně HP. Nevím, jestli to mám risknout se 4 hápkama. Kolik máš HP? Aha, oni už to dokončili. Tak rip, no. Kolik máš teda coinů? No, 1323. Já 1144. No, skoro stejný, tak jdeme nakupovat. Já si, kolik to tady stojí ten full dia? Já si hodím asi full dia. A nějaký XP koupím. A enchantuje se kde, prosím tě? Normálně v shopu. Je tady, už to vidím. Už to vidím. Ale já si tady koupím ty, teda. A Messi šoutřu koupit, to mě nedošlo. No ok, hledáš mi pak nějaký jídlo? Jo jo. Dík. Ještě potřebuji tohle enchantnout. No, tak se mnou to bude hodně špatný. Máš nějaké gold jabka? Ne, ale mám jenom sharp jedničku. Já nemám právě nic, já vůbec nemám ty. Já mám jenom dvě ty a mám sharp jedna, kámo. Já to nějak nepotahám, tuhle hru. Dva stejky a 3 gold jabka mám pro tebe. Ok, hele, tak se musím ale najít. Ale dělá to jako teaming prostě. Tak jo, tak rychle, kde jsi? Musím se setkat. Já tě nevidím. Já jsem někde už ukraj jakoby arény. Já už tak zabijím. Taky. Jo, zabil jsem týpka jednoho. Už je vidím, ne, to nejsi ty. Fajtím. Ok. A žiješ? Jo. Já jsem po takových schodech nahoru. Ne, prostě a tak ty pak maluk. Čus. Jo, už tě vidím. Když někoho zabiju, dostanu nějaký regen aspoň. Jo, dostaneš. Tak potřebuji zabít tohle. Yes. Jo, potřebuji help? No, ale já nechci moc, chápiš, to je teaming. Ale vidím tě jako, a než tam dojdu. Tak já si vemu.
jsme jenom dva, ne, ještě ne. Já zdrhám. Máš nějaké věci? No, no jo, apple, kdyby byly. Ale tak to dělej tak na tajněčku, jako. Jenom je vyhoď, já to jenom projdu. Jo, je tu pročistím. Dělej, hoď mě. Já budu jako s tebou bojovat, házej to. Hoď to, hoď to. Jo, dík, a odejdi ode mě, nebo já jdu pryč. Ty šer 3? Co? No, chci. Vy jste lepší. No, a dost je lepší. Já ti tu povyhazuju. Já nepotřebuji rozhledat lidi. Kam tady není nějaký kompas? Není. Jak ho najdu, toho týpka? Ty jsi jednoho teďka zabil, ještě jeden, že? Já jsem zabil nějakého týpka, bo mi šel dozad. A nebo už jen do sebe? Mi to jedno. Tak můžem. Tak dám. No. Jdem do sebe teda, Valec? Omen. Co? Jdem do sebe. Počkej. Počkej, já mám jablko. Já taky mám. Kolik máš HP? 4. Kolik teď? 3. Já jsem ryb. Já uhořím. No tak ten týpek je schovan nebo nemá věci, tak si vyhrál. A tam se nedostaneš, já nevím jak se tam bugnul, moc tam bugnul. On ten týpek je bugnutý. V baráku nějakým. Je prostě buglaj. Jo, už je odbugnul, co tebou je? Nalevo. Tam, no? Jo, tu. Vyhrál si úplně easy. Easy win. Ohle, tak dáme další arénu. Okay. Tak jo, tak se uvidíme v další aréně. Tak, jsme další aréně. A doufám, že to asi nějak potaháme, no. Tak jo. Předtím jsem byl nějaký třetí. Valec to vyhrál, takže... GG. A tato mapa je kamo strašně to. Že se v ní dá skoro zeden. Jo, tmavá, no. Taková, že třeba ani ty skla nevidím s tím mým respekem. Takže docela ryb. Můj respek. 222 za jeden diablok. Super. Já bych chtěl tak nějakou jako arenku vyhrát. Jsi vyhrál minule, tak bych chtěl tak nějakou. Aj, teďka jsem spadl. Ouši, dobře. Rip, já spadl. Ach jo. No měl mega coinu. Ježi, já jsem to skvás neviděl. Kurňa. Rip. Já uvažuji o tom, jestli si nevypnu ten můj pack. Já v něm skoro nic nevidím. Hej, já se ho taky vypnu, ale. Jako já nevím, já no. Mně jde o to, že nic nevidím skoro. O, tak já půjdu sem. Sem. Jo, už zase mám mega málo HP. No, já se skočil špatně, kurňa. Jo, bez toho peku, tak to je lepší. Ne, se teď dávat pryč nebudu, to už někdo dokončí za chvíli. To už stejně nemůžu vyhrát tu mapu. Já z někdo schodil, do mě jdou prostě všichni. Jen někdo vidí a všichni mě schazujou. Ono se jim to vyplatí, protože z toho mají coiny. Já to jdu taky dělat. Zase jsem spadl. Minus zase 20 coinů. S tím pekem to opravdu nejde. Tak já se ještě asi dám pryč.
Jo, tak to je dost lepší. To už je kvůli. Takže hop, jsem. Když já to přeskočil. Když mám coinu. Hop. Už to jen dokončil zase. Já to dokončil. Co mi to už mám 1000 coinů. Já 400, ne 500. No, tohle mapa vypadá docela pěkně. Jo, to je hezká. Já to hraju furt bez resource packu. Mě to tak pojde asi líp. Hala, yes. Ježiš, já zase spadl. Já málem. Ty kráso. Já teďka hodně riskuju. To já spíš furt padám. Já potřebuji aspoň na 1000 coinů mít. Ty zase koupím gold jabka. Okej. Okay. Tam jde o to, že jsi mi ty jabka ani nedal, jak hnedka s někým to obojoval. Hop. Cože? Nedal? Hnedka ne, protože jsi bojoval. Jo, a já potom jsem si snědl ty svoje. No právě, ty jsi mi pak dal to jedno. Jo. Tím potom zůstalo ještě koně na lobě. Že jsem nestihl. Tu jsi snědl dokončil. Kolik máš koinů? 1302. Já 800. Poslední mapa. Kam tady to je docela hard. Hopsa. Tohle. No to jsem mi to hodil nějaký lucky kak. Já mám chestplate, kámo. Máš chestplate? Jo, nějaký kaktusový. No já se spadnu, kámo. No dobrý. Rip, co to je, kámo, za kraviny? Jo, kámo, mega coinu u sebe. Já taky jsem měl teďka. Jenže teď mám zase dvě hápka jenom. To zase nikam neskočím. Vydám hlavka teďka hlavně. Já budu, až budu mít 3,5, tak skočím to tady. Jdu na to. Teď. Yes. Tak mám teďka jenom jedno srdíčko. Ty krásu. Půjdu lucky block. Zase kaktus další ten chestplate. Nevím vůbec kam mám skákat. Jdu sem. Kámo, zase 1,5 hápka, já by... No Valec, čekej, plus, nedoskákaj to. Valec, jo, já se nebudu regenovat, já mám 1,5 hápka. No já mám právě 2,5, já to se jí neskočím teďka, stejně teď můžu. Rip. Aha. Ach jo, zase byl až úplně dole. Rip. Oh, já mám 1725. Tak mi plus něco kup. Jo. Takže tohle match sharp, yes. Rep mě obecně pár dobrý věc, yes, dobře. Jo. Tohle. Kámo, už mám jenom 90 coinů, WTF. Okej. Better falling. Tohle. Já teďka na nic brnko. Já
Já taky jako totálně. Ale yes, dobře. A šikal ho ty, pojď. Protect triples. Nechám si protect 2. Mám pro tebe 5 jablek. Pardon. Ok, hele, já si zapnu ten Racer Spike. Ok. Doufám, že jsem mi, jo, dobrý. Ok, hele, tak musíš mě rychle najít. Rychle mě musíš najít. Ježiš, já jsem si to dobře najít. Jo. Hele, tak kde jsi? Já jsem úplně uprostředka, nahoře. No, tak pojď dolů. Co? Já tu znám chvíli. Tamhle jsou, hala, pojď. Easy. Po mě někdo jde. Ubím, to jsem já. Tak jo, ale tady tým je zakázaný. Tam jde zase u mě tohle, yes. Kolik máš? Yes. Ah, konec. Kam teď bych to mohl vyhrát? Teleport, to dáš. Tamhle je týpek. Pojď, uklíkej ho, a málo. Kolik má, nevíš? Nevím. Tak se nějak podívej s tím spektátor modem, tam to někde bylo. Yes. Come on, má i ty lektvary v sobě. Tady je někde secret s damagem. Kolik má tohle? Okay, jak se jmenuje? Pika, jo, dal jsem ho. Já se ti jdu podívat. Jak mám 5 kg, kámo. Já se ti jdu podívat po tom secretu. Hele, ne, teď mi po nějakým secretu nechod, teď mám jinou tu. Jinou záležitost. Kámo, ten prut takhle prutuje, jo? Jo. No jo, kámo, to je jako scout na Anny. Kámo, pojď! Pat, 2 hapka, 1, konec. Končí bez toho. Ne, teď žije. 2 hapka, regenuje 3. 2. 2, 1, 0. Kámo, to vyhrál, pojď, věř mi. Pojď. 0. Ještě jedno, konec. Yes, kámo, easy. Kámo, ale víš, kolik jsi měl kilů? 1, ale minule jsem měl 8 taky. 8 kilů já jsem měl, kámo, 8 kilů já jsem měl taky, minule. Kámo, dobře, já mám mega blbý rucha. Tak jo, tak pokud se vám video s Gedou líbilo, byl bych rád, kdybyste dali takových 60-70 lajků, pokud to dáte, tak můžete vidět další video s Gedou. Díky moc za zhlédnutí, mějte se a u nějakého dalšího videa. Čus! Yes.